Zastav. Zazvoníme tady. Jsi zdravej. V tomhle domku bydlí starý čepelák. No a? Kluci z osmičky říkali, že má plnej sklep starýho haraburdí. Může mít. Ale zazvoníš a hodí po tobě cihlu. Je to poděs. No protože ho kluci dráždějí a posmívají se mu. No tobě snad připadá normální, když někdo chodí v létě v kulichu. No je divnej, to uznávám. Ale když zazvoním a slušně se zeptám, jestli nemá nějaký sběr, tak mi přece nemůže nic udělat. No zkus to, když chceš. Ale buď připravený začít zdrát. Tak bacha, zvoním. Co řekneme? Nech to na mě. Hele, belhá se po zahradě a zase má toho kulicha. Hlavně se mu nesměj, ty blboune. Pane Čepelák! Co chcete? Dobrý den, pane Čepelák. Prosím vás, neměl byste nějaký sběr? Neměl. A koukej mazat, než tě přetáhnu holí. Ale my fakticky scháníme starý železo a papír. Víte, potřebujeme si vydělat nějaký peníze. Chceme si tady s Petrem koupit kaják a na konci prázdnin jet Berounku. Neopírej se o ten plot, nebo mi ho povalíš. Promiňte, pane Čepelák. Krucinál. Ten zatracený okap zase spadnul. No co koukáš? Žádnej sběr nemám. Otevřete tu branku a puste nás na zahradu. Vylez bych kousek po hromosvodu a ten okap by už pak nepadal. Cože? No, že vám s Petrem ten okap spravíme. Nepotřebuju. Mně nevadí, že je utržený. Stačí kousek drátu a bude to hned hotový. Otevřete. Musel bych domů, pro klíče. No, my počkáme, viď? Vy se ale naotravujete. Teda Milane, já normálně zírám. Tak, a je to hotový. Ten okap už vám padat nebude. Polez dolů a dej pozor, ať nesletíš. Po doktorech s tebou běhat nebudu. Stoupni si mi na ramena. Držíš, jo? Jo, jasně, můžeš. Tak, a je to. No, je to, jo. A nemůžeš koukat, kam skáčeš? Hampnul si mi rovnou do záhonu. Nezlobte se, pane Čepelák. Já vám toho uhrabu. Ale jen to nech. Udělám si to radši sám. Tak, aby jsme šli, že jo? Tak, nashledanou. Nazdar. Pojď, Petře. Počkejte. Nějaký starý krámy by se tady možná našly. No, zajejte sem s tím vozejkem. Podíváme se do sklepa a vyházíte to tím otevřeným okýnkem. To už jste tady zás? Kde ty krámy pořád berete, kluci? Tahle fura je od pana Čepeláka. Tak ode mě pozdravujte. Tak hodíme to na váhu. Nejdřív železo, papír rovnejte zatím tady vedle. Moment, pánové, moment, tu lampu nevemu. Pár šroubků, jinak samý dřevo, takový věci mi sem nevozte. Na dřevo tady nejsme zavedení. No, naštěstí má jenom 4 kila. A ne, abyste mi to tady někde pohodili, pěkně si ji odvezte. Tak, kolik nám to ukazuje? No a 80 kilo. 79. Vyčisti si brejle, mladý. Nezlobte se, já No, on Milan trochu blbě vidí. To nic. Tak co s těma penězma budete dělat, kusy? No, chceme si koupit kaják, viď? No. Jo, to jste mě uklidnili. Já měl strach, abyste se v nich neutopili. Hele, želez hoďte dolů, naházejte na váhu ten papír.
32,50 a 11,30, to je 43,80. Kolik nám ještě chybí? Spočítáme to až nahoře ve skrýši. Radši mi teď řekni, co uděláme s tou lampou. Vidíš tamhle tu otevřenou popelnici? Vsaď se, že se tou lampou trefím rovnou dovnitř. A není to škoda? S novou žárovkou by třeba svítila. Takovej krám. To brácha si koupil všechny lustry v Tuzexu. A to bys teprve něco viděl. A proč ti nedá na kajak, když se pořád vytahuješ, kolik má peněz? Chci, abych si uměl vydělat peníze sám. Umět si vydělat peníze, to je základ. Říká brácha. Jo? Tak šidí na rajčatech a pomerančích, co? Co si to řek? Pravdu, naši mámu vzal minule o 1,20 Kč. Ale řekni to ještě jednou. A kašlu na to. Už jsme se kvůli tomu hádali mockrát, nemá to stejně cenu. Tak mě neštvi, jo? Co s tou lampou? Dej sem. Fakticky ji chceš hodit do té popelnice. No jasně. Sleduj tu trefu. Sleduju. Vedle. Jdeme to sebrat, než na nás někdo vyletí. Jo. Podívej. Poklad. Nějaký starý peníze. Jak ta lampa spadla na dlažbu, tak se vysypaly z toho kovového podstavce. Jo, vypadly touhle mezerou. Sezbírej je. No, dělej. Ať nás nikdo nevidí. Ještě jeden je pod tou popelnicí. Ber ho. Vemři ho a tu lampu taky. Štígro, že jsi se netrefil, mohla skončit v popelnici. Zdráme. Kam? Na půdu. Do naší skrýše. Tady za těma trámama není nic vidět. Tak otevři vikýř. Řekni vašim, ať ti konečně koupej silnější brejle. Ale nech toho. Ne. Ty peníze můžou být klidně zlatý, veď? Možný to je, ale potřebujeme vědět, z jaký doby pocházejí. Říkám ti, že budou parádně starý. Mrkni, jak jsou zašlý. Ten nápis to je určitě latinsky a tohle je na beton hlava nějakého krále nebo císaře. To vím taky, ale jakýho? Zatřepej s tou lampou. A proč? Jestli v tom podstavci nechrastí ještě nějaký peníze. Nic. Všechny už vypadly tou mezerou. Máme jich 6. 3 vypadají jak zlatý a 3 jak stříbrný. A na všech je vyražená ta samá hlava. To znamená, že jsou ze stejné doby. Jakou můžou mít asi tak cenu? No, možná dost velkou. Musíme vědět, kolik si za ně můžeme na burze říct. Aby nás někdo nenapálil, rozumíš? Počkej, ty peníze přece nejsou naše. A či by asi tak byly, když jsme je našli? Starýho čepeláka. Kam na takový pitomosti chodíš? Ta lampa je přece jeho. Byla jeho. Teď už je naše. Kdyby věděl, že v tom podstavci jsou schovaný nějaký peníze, tak by tu lampu přece nevyhodil do sběru. Jeho mínus. Nevím, s čím si pořád tak lámeš hlavu. Bylo by správný o těch penězích čepelákovi říct. Nejsi vadnej. Proč bychom to dělali? Protože nejsme zloději. Jaký zloději? Co to meleš? Ta lampa mohla klidně skončit někde ve šrotu. V neděli prostě vezmeme peníze, zajdeme na burzu a prodáme je. Hned v pondělí si můžeme jít koupit kajak, to je přece paráda, nebo ne? Bráchova škola, že jo? Urvi, co můžeš, i když ti to nepatří, že jo? Tak ty nepřestaneš, jo? O těch penězích čepelákovi řeknu, ať se ti to líbí nebo ne. Jestli to uděláš, tak s tebou namluvím. Pane Čepelák! Pane Čepelák! Co tady řveš jak na lesy? Nezvoní vám zvonek! Boreď mi zvonil, když jsem ten zatracený drát utrh. Pořád mě někdo otravuje. Co chceš? Vzpomínáte si, jak jste nám dal do sběru tu starou lampu? No a co? No tak ve sběrně nám ji totiž nevzali. A kvůli tomu mě voláš? Kvůli tomu mě ženeš přes celou zahradu? No, chtěli jsme ji vyhodit, ale z toho kovového podstavce vypadly nějaký peníze, podívejte se. Tyhle 2 zlámaný grešle. No celkem jich je 6, ty 2 jsem vám přines ukázat. No a co s nima?
Bůh ví, kdy tyhle měďáky platili. Můžou mít velkou cenu, když jsou tak starý. Prosím tě. No vážně, třeba jsme zrovna našli nějaký vzácný starý mince. Ale pro mě, za mě, tak jste našli, no. Hlavně už mě s tím neotravujte. No ale možná, kdybyste je prodal. Dej mě pokoj. Na knížce mám 30 000 a nevím, za co to utratit. Já peníze nepotřebuju. A pak, ta lampa stejně nebyla moje. Zůstala tady po jednom nájemníkovi, jmenoval se Kroupa, umřel za války. Seber si to a věž. Nemám čas se tady s tebou vybavovat. Ale proč tam ten Kroupa ty mince schovával? A co pak já vím? Byl to podivín. Počkejte, pane Čepelák! Ves mi s tím na záda a už se tu neukazuj. Jsem ti říkal hned, že chodit za Čepelákem nemá cenu. Ale ty máš vždycky svoji hlavu. Měl tě přes ní praštit holí, aby se ti rozsvítilo. Aspoň teď máme čistý svědomí, když ta lampa nebyla jeho. Hele, už jsme tady. Já jsem na burze ještě nikdy nebyl. Nech to na mě. Musíme vyhodit vysokou cenu a pak zlevnit. Brácha to taky tak dělá. Vyměňují tady hlavně samý známky a odznaky. Neboj se. A nějakýho numizmatika určitě narazíme. Kdo to je? Tak se říká lidem, kteří sbírají starý peníze. Aha. Třeba by nám někdo poradil. Já se zeptám. Tak to zkus. Pardon, dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, nevíte, kdo tady sbírá starý peníze? Tamhle ten pán v tom modrém saku. Jmenuje se Hájek. Jo, děkuju. Jdeme za ním. Kluci, kde jste ty mince vzali? No, našli jsme je, když jsme sbírali sběr, viď? To není možný. No fakticky. Mezi starým harampádím. Jasně. Počkejte, řekněte mi přesně místo, kde to bylo. No tak to... No, my už si to vlastně ani nepamatujeme, vy. A nebo mi to nechcete prozradit? Proč bychom nechtěli, že jo? No, ale my už si vážně nevzpomínáme, viď, Milané? No, to ne. Poslyšte, za kolik byste mi těch 6 mincí prodali? Kolik nám za ně dáte? No vy prodáváte, tak řekněte cenu. Tak co myslíš, Milane? Tak se, pánové, poraďte a já zatím skočím tamhle pro kolegu. On je taky numizmatik. A prosím vás, počkejte tady. Musíme se rychle dohodnout, než se vrátí. Ten kaják stojí 900. Našetřili jsme 500, to znamená, že nám chybí 400? Ale tak to střelíme za 4 kila. Ale co když mají cenu daleko větší? Co pak si nevšimnul, jak mu to vyrazilo dech, když jsme mu je ukázali? No koukal jako blázen. No a hned chtěl vědět, kde jsme je vzali. Kdyby neměli tak velkou cenu, tak by se na beton tak nevyptával. Má o ně velký zájem, to je jasný. Tak co chceš dělat? No počkat do příští burzy. Mezitím zjistíme, co jsme to vlastně našli. Neblázni, Petře. Ty 400 by nám třeba za ně dal. Jo, to je možný. A sám je pak prodá za 4 000, no to teda ne. Nechci se ošedit. Radši počkáme, až budeme přesně vědět, jakou mají cenu, jasný? Hele, on se tamhle domlouvá s nějakým chlápkem a teď ukazuje na nás. To je nějaký divný. Zmizíme a vrátíme se sem příští neděli. Volá a mává na nás. Ale radši se zdechneme hned. Otevři zase ten vikýř, ať je tady za těma trámama aspoň trochu vidět. Musíme si to promyslet. Kolombo, když neví jak dál, tak si vždycky probere všechno, co už ví. No, vezli jsme do sběru lampu a vypadali z ní nějaký starý mince. Lampa nepatřila Čepelákovi, ale nějakému nájemníkovi, který v tom baráku kdysi bydlel. Ten chlap na burze měl o ty mince děsnej zájem. No jo, to toho teda moc nevíme, co? Proč ty mince do té lampy vůbec někdo schovával?
Na to, kdyby jsme přišli. Musíme tu lampu rozmontovat. Třeba v ní ještě něco najdeme. Ale to je blbost. Podej mi nůž. Rozdělám ten podstavec. Bacha, ať se neřízneš. Ne, ty šrouby nejdou povolit. Chtělo by to šroubovák. Zkusím trochu zapáčit. Podívej, v tom podstavci je složený nějaký papír. Ukáž. To je nějaký vzkaz. Tak to přečti. Opatrně. Ať ten papír neroztrhneš. 15. září 1939. Jmenuji se Antonín Kroupa a jsem zaměstnancem zdejšího městského muzea. Mince ukryté v této lampě jsou nejcennější numizmatické exponáty místního muzea. Ty jo. Protože jsem se dozvěděl, že německé velení přikázalo mince zabavit a odvést, rozhodl jsem se ukrýt je v této lampě. Druhý nejcennější exponát zdejší muzeální sbírky, meč z první poloviny 18. století, jsem schoval zde ve sklepě v Nádražní ulici číslo 46 za 3. stropní trám. Jsem star a nemocen, ale doufám, že se dožijí doby, kdy budu moci všechny exponáty vrátit tam, kam patří. Kdybych se ale svobody nedožil, moje smrt přišla rychleji než konec války, prosím nálezce, aby vrátil všechny exponáty do zdejšího městského muzea. Podpis Antonín Kroupa. Ty bláho. Objevili jsme doopravdický poklad. Ty normálka čumím. Tyhle mince mají na beton děsnou cenu. No, že váháš. Jestli ještě najdem ten meč. No proč bychom ho nenašli, ten Kroupa? To tady jasně píše. Počkej. Tady. Meč z první poloviny 18. století jsem schoval ve sklepě v Nádražní ulici číslo 46 za 3. stropní trám. No jo, no Nádražní 46. No to je přece barák starého čepeláka. No jasně. Kroupa v tom baráku bydlel. Meč je schovaný ve sklepě, kde jsme našli tu lampu. Ale jak se chceš do toho sklepa dostat? Čepelák tě tam nepustí. Už minule na mě řval, abych ho neotravoval. Když teď zazvoníme, začne po nás házet cihly. Nemusí o nás přece vůbec vědět. Všimnul jsem si, že okýnko u sklepa má pořád otevřen. Tím se přece krásně protáhneme. To nejde. Nejsme přece zloději. Ale jasně, že nejsme. Máme prostě vyšší zájmy. To pak jde všecko stranou. Hledáme meč, který má velikánskou historickou cenu. No, ale stejně. No snad to nechceš vzdát? No to ne, do toho sklepa musíme. Ale mám jednu podmínku. Jestli ten meč najdeme, vezmeme ho a odneseme i s mincema do muzea, tak jak si to Kroupa přál. Uvidíme. Odevzdat to můžeme vždycky. Petře, není to naše. Musíš mi slíbit, že to odneseme tam, kam to patří. Ale co pořád máš? Jinak do toho sklepa nejdu. Tak dobře, jasně, slibuju. Stačí. Ale musíš to taky dodržet. Podívej, čepelák chodíš vždycky odpoledne do parku. To bude naše chvíle. Dobrý den. Spíš nashledanou, já už zavírám. Musíte přijít zítra, jsem tady od 8 do 4. Nepřivezl jsem žádný sběr, chtěl bych se vás jenom na něco zeptat. No, prosím, ale já pospíchám. V 4:30 jede autobus. Zdržím vás jenom chviličku. Prosím vás, nevzpomínáte si na 2 kluky, kteří tady minulý týden odevzdávali nějaký sběr? Jo, milej pane, víte, kolik jich tady za týden projde? Kluci, to jsou mý nejčastější zákazníci, to máte těžký. Ve škole to je samá soutěž, tak se mi tady roje jako kobylky. Ale možná, že byste si vzpomněl, jeden z nich měl takový kudrnatý vlasy. Jo, kudrnatý vlasy, prosím vás. To má dneska každý druhý. Svět se zbláznil. Mužský nosej trvalo. No viděl jste to někdy? A že jsem tak smělej. Proč je vlastně hledáte? Ale to je taková zamotaná záležitost. A to já znám. Dal jste jim nějakou věc, oni mi to sem prodali, vám to přišlo líto a tak to hledáte. Ne, to ne. Tak vám něco ukradli? Ne. To se taky stává. Žádný sběr jsem jim nedával. Prosím vás, nevzpomínáte si, jestli jste u nějakého takového kluka
náhodou neviděl starý mince? Tak to vám můžu říct přesně. Neviděl. A kdyby nebyly prázdniny, tak byste se mohl zeptat ve škole, ale takhle... Já vám asi moc neporadím. Jeden z nich, myslím, že ten menší, nosí brýle. Brýle? Ano. Ja, počkejte, teď si na něco vzpomínám. Konce minulého týdne hodil jsem jim to na váhu, ten kluk v brejlích povídá 80 kilo, já jsem ho opravil, bylo to 79. No jo, říkal jsem mu, aby si vyčistil brejle, přesně tak to bylo. A ten větší, ten byl kudrnatej. To je fakt. A znáte je? Víte, kde bydlí? No tak to už na mě chcete trochu moc, ne? Ale jezdí sem se sběrem často, jsou to míž tam gasti. A odkud ten sběr vozí? To vám neříkali. No, tak to máte různý, ale tuhle fůru, myslím, přivezli od starého čepeláka. Bydlí tady v těch domkách za tratí. Ano. Nezlobte se, ale já už musím zavřít, letím na autobus. Já vám moc krát děkuju. A prosím vás, kdyby se ti kluci objevili, dejte mi vědět. Tady je moje vizitka. Naschledanou. No, počkejte, ještě jste mě neřekl, proč je vlastně hledáte. Až příště. Ujel by vám autobus. Bacha, zapadni. Už vyšel ze zahrady. Jde do parku. Hele, teď jsou 3 hodiny. Dřív než ve 4 se nevrátí. Za hodinu musíme ten sklep prohledat, je ti to jasný? No, já bych ale přece jenom ještě chvíli počkal. Ale na co chceš čekat? Už zašel za roh. Nesmíme ztrácet čas. Doufám, že to okýnko bude otevřený. No, hlavně, aby nás nikdo neviděl, jak lezeme přes ten plot. Ale ty se pořád něčeho bojíš. Radši se zvedni a pojď. A ty nezapomeň, co jsi slíbil. Tak se tím okýnkem konečně protáhni. No, nejde to. Mám asi větší zadek než ty, i když... Dělej ty, Bramboro. Podej mi ruku. Já tě sem vtáhnu. Au, to bolí. Nervi mě tak. Au! No, konečně. Mě tady nějak blbě vidět. Myslíš, že můžeme rozsvítit? No na tebou je vypínač. Páni, viděl jsi někdy tolik krámů? Normální skladiště starého haraburdí. Tady se od války tutověnou klízí. No, musíme sebou hodit. Ale první, druhý, třetí. Tady za tím trámem by ten meč měl být schovaný. Stoupneme si na ten stůl. Dělej. Vyraz nahoru. Jo, dobrý. Tak, teď posvěť baterkou do té škvíry. Nic tady nevidím. Jenom chuchvalce prachu. Protože máš slabý brejle. Ukáž. To se musí pořádně prohledat. Nic. Asi už to někdo šlohnul. Ale mrkneme se ještě za ty druhý 2 trámy. Jasně píše, že ten meč schoval za 3. trám. Ale co když ty trámy počítal od okna? Pak by jako 3. vycházel tenhle. No jo, to je fakt. Tak to za ním pořádně prohledej. Už ho mám. Hele. Co blbneš? To je nějaká stará rezavá kosa. No jo, vlastně. No ale vypadalo to jako... Jdi do háje. Příště se pořádně podívej, než začneš ječet. Co budeme dělat? Čepelák se za chvíli vrátí. Ty bláho! On s tím štípe dříví. S čím? No s tím pečem přece. No podívej se, tady v koutě. Je zaseknutý ve špalku a pod ním je hromada rozsekaných polen. Teda já padám. No. Taková vzácnost a on to má místo sekiry No. a mydlí s tím do špalku. Barbar jeden. Ty mrkni na tu rukojeť. Ty ornamenty. No bájo, normálka čumím. Paráda. No. Jenom špička je trochu vohnutá. Jo? Ale jinak se mu vůbec nic nestalo. Štěstí, že ho nezlomil. No jo. Ale teda do toho špalku, jo, je ale zaseknutý pořádně. Pusť mě k tomu. Já ho musím vytáhnout. Mám větší sílu. Ani se nehne. Chytneme za ní oba, pojď. Jo. 1, 2, 3, zaber. Jo. Nejde to.
Je jako zabetonovaný. Kdyby tady bylo aspoň kladivo. Jo, kladivo. Kladivem bys ty ornamenty poškodil. No, tak jak ho chceš dostat z toho špalku ven? No, ale musíme mít pořádný nářadí. Láto nebo nějaký klíny. Nevím jak ty, ale já tady v tom harampádí žádný nářadí nevidím. No vezmeme si ho z domova a zítra odpoledne sem zajdeme ještě jednou. Stejně se už musíme zdechnout. Čepelák se může každou chvíli vrátit. Bez toho meče nejdu. Musím ho prostě mít. Nejsi vadnej. Už je skoro náš. Přece ho tu teď nenecháme. Víš co? Tak si ho odnesi s tím špalkem. Ahoj. A pak tady nezapomeň zasnout. Počkej, já jdu taky. Ale zítra se sem vrátíme. Pozor! Tam na rohu stojí ten chlap. Jaký? No ten z té burzy. Dívá se sem. Tak už z toho plotu seskoč. No tak nemůžu. Něco mě drží za kalhoty. Nějaký drát nebo co? Bacha, už nás poznal. A běží sem. Tak dělej, co tam visíš jak netopír. No tak Jarko. Seskoč. Musíme zdrhnout. No teď si roztrhnu kalhoty, pitomej drát. Přidej. Běží pořád za náma. To se ti řekne. Ztratím kalhoty. Víš, jakou mám na zadku skobu? To zas bude doma vejřez. Musíme ho setřást. Zapadni do průjezdu. Zahnul za náma. Je to nějaký vytrvalec. Proběhneme dvorkem a v parku se mu ztratíme. Halo, pane Čepelák. Halo, halo. Chlape zatracená, co jste to udělal? Rozflákal jste mi okno. Nezlobte se, prosím vás, ale nezvoní vám zvonek a... Ještě aby zvonil, aby si na mě mohl každej obejít a zadrnčet. Promiňte, ale já jsem nevěděl, jak vás přivolat. No, tak jste mi začal házet šutráky do oken. Ale vždyť to byl jenom malý kamínek. Co, já vám dám kamínek. Byl to šotr, balvan. Už 10 minut vás ze zahrady pozoruju, jak se na mě dobejváte. Když jsem viděl lítat ty kameny, tak si říkám, ten chlap to okno rozbije. A taky, že jo. No a proč jste se tedy neozval? No, myslíte si, že hned přiběhnu, když si na mě kdo houkne? To se teda moc mejlíte. Nezlobte se, já vám to okno zaplatím. No to si pište, že ho zaplatíte. A ještě mi ho odnesete ke sklenáři. Všechno zařídím a škodu nahradím, jenom se prosím vás už nerozčilujte. Já bych se vás chtěl zeptat na pár věcí. No, nic nevím, nic mě nezajímá. Ale ty dva kluky, co u vás byli pro sběr, znáte, ne? Nejdřív mi ukažte odznak, že jste od bezpečnosti. Ale já nejsem. No tak to máte smůlu, milej pane. S lidma, který mě rozflákají okno. A pak ještě vyzvídají. Se zásadně nebavím. No, jak myslíte? Ale v tom případě si to okno budete muset zaplatit a odnést ke sklenáři sám. No počkejte, tak to teda ne. Nashledanou. No, moment. Už si vzpomínám. Ty dva kluky znám jenom podle vidění. Jednou si tady byli pro sběr. A neviděl jste u nich náhodou nějaké staré mince? Jo, ukazovali mi nějaký 2 starý, zlámaný grešle. Ano? Prej byli schovaný v jedné staré lampě, co jsem jim dal. Snad si nemyslíte, že to má nějakou cenu. Ta lampa byla vaše? No, kde pak, ta ještě z války. Po starým Kroupovi. Po Kroupovi? Co pak, vy jste ho znal? Víte, kde ti dva kluci bydlí? Jo, myslím, že v tom prvním činžáku zatratí, ale krk bych za to nedal. Tak vám děkuju a nashledanou. Moment. Co to okno? Vidíte, málem bych zapomněl. Milane, někdo byl v naší skrýši a vzal nám ty starý peníze.
Cože? Co to žvaníš? Tak se podívej. Plechovka, ve který byli schovaný, je pryč. A s ní ta listina od kroupy. To není možný. O naší skrýši tady na půdě přece nikdo neví. Jo, to jsme si jenom mysleli. No ta plechovka byla schovaná za tím prknem. Pamatuju si to úplně přesně. No já taky. Když jsme odcházeli, stála tady. A teď je fuč. No ale kdo mohl tu naší skrýš vyčmuchat? No kdo mohl ty peníze vzít? Ten chlápek z burzy, co nás včera pronásledoval. Mysleli jsme si, že jsme mu utekli. A on nás přitom stopoval až sem. To je fakt. Mohl jít za náma sem nahoru, počkat si, až odejdeme a pak skrýš vybrat. V klidu a v úplné pohodě. Jo. Musíme jít do muzea a všechno jim tam od začátku až do konce říct. No, ty jsi se zbláznil. Co bys jim tam chtěl, prosím tě, povídat? Kdybys měl v ruce aspoň ten kroupův papír. Ale takhle se ti normálně vysmějou. Tak co chceš dělat? Vůbec nic. Nedá se dělat vůbec nic. Musíme to nechat všechno plavat. Prosím tě, kam na takový ubohý nápady chodíš? Přestává se mi to líbit. Zamotáme se do toho a nakonec vletíme do parádního průšvihu. Dej na mě. Tak podívej se. Když nechceš, zajdu do toho muzea klidně sám. Nebudu ti věřit ani slovo. Nemáš přece žádný důkazy. Mám. Ten meč ve sklepě u starého čepeláka. Ten jim jako důkaz musí stačit. Milane, nechoď tam. Radím ti dobře. Bude z toho průšvih. Pokračuj v prohlídce, mládenče, a nesát na vystavené exponáty. Hlavně se nedotýkat vycpaných zvířat. Pane, prosím vás, já bych se chtěl na něco zeptat. Na toaletu pořád rovně a v druhém sále chodbou doprava. Dodržovat hygienu a ne, abych tě tam chytil s cigaretou. V prostorách muzea je kouření přísně zakázáno. Ale já nehledám záchod, hledám ředitele. Koho? Ředitele muzea. A to jako proč? Co mu chceš? Musím mu něco strašně důležitého říct. Jo, to já znám. Chceš nám věnovat vycpanou ondatru nebo nějakou podobnou pitominku? Podívej se, aby bylo mezi námi jasno. Soudů ředitel nemá na nějaké legrácký čas, to za prvé. A za druhé momentálně není v prostorách muzea přítomen, takže z toho nic nebude. Ale já s ním potřebuju opravdu nutně mluvit. No tak mi řekni, co chceš a já mu to vyřídím, až se vrátí. Ale to nejde. Musím to říct přímo jemu, ono je to totiž tajný. Tajný? Mně můžeš naprosto důvěřovat. Jsem už 40 let zaměstnancem tohoto muzea. Jo, ale to jste pak musel znát pana Kroupu. No, abych ho neznal, byl to můj kamarád. Ale odkud ty o něm víš? No, já, vlastně Petr, prostě my dva, něco jsme našli a... Počkej. Půjdeme tam do toho kouta za Jelena. Tam je klid a nikdo nás tam neuslyší, když říká, že je to tak tajný. Tamhle jde. To je on. Kdo? Ten, co nám ukradl ty mince. Kde? A co to meleš? O kam letíš? Chyťte toho kluka, pane Mařatka! Chyťte ho! Nesmí nám utéct! Už ho mám! Už ho držím! Soudruhu řediteli! Poběžte rychle sem, ať se mi nevytrhne! Kluku, stůj! To už říkáš po třetí, že jste ty mince našli ve staré lampě. Mě zajímá, kde jsou teď. Já nevím. Nejdřív jsme mysleli, že jste je vzal vy, že jste nás jako mohl stopovat až do naší skrýše a pak... Jenže to jsme ještě nevěděli, že jste ředitel muzea. No to jsem rád, že jsem aspoň mimo podezření. Takže ty netušíš, kam se ty mince ztratily. Ne. Rozmysli si to.
Ty dolary mají obrovskou historickou cenu. Byly to opravdu nejcennější exponáty našeho muzea. Jestli se nenajdou, musím celou věc oznámit bezpečnosti. Tak co? Já fakticky nevím, kde jsou. V tom dopise se psalo ještě o takovém meči. Z první poloviny 18. století. No jo, přesně o tom samým. Kroupa ho odnes z muzea jako ty mince a my jsme ho podle toho dopisu našli. Kde? No tak mluv. Kde jste ho našli? Ve sklepě u starého čepeláka. Je zaseknutý ve špalku a nejde vyndat. Cože? V jakém špalku? No, čepelák s ním totiž štípe dříví. Říkám vám, pane Čepelák, že se jedná o historicky vzácný předmět, který byl před válkou vlastnictvím místního muzea. Antonín Kroupa ho u vás v tomto sklepě schoval. Milan ho tady na vlastní oči viděl. Je to tak, Milane? Ano, ten meč byl zaseknutý tady v tomhle špalku. A kde by asi měl být, když jsem s ním štípal dříví? Člověče, jak jste vůbec mohl? Víte, čím jste mlátil do těch svých pitomých polen? Mečem starým 250 let. Jo, starý to on byl, ale nemusel se skoro vůbec brousit. Štípalo se s ním líp než se sekerou. Já to snad nepřežiju, takové barbarství. Řekněte nám konečně, kam se ten meč mohl ztratit. No vždyť vám to povídám, ještě včera byl tady. Ale kde je dneska? No to by mě taky zajímalo, protože kde já teď budu schánět sekeru, že jo? Vzal to asi ten samý člověk, co objevil naši skrýž. Přečetl si Kroupův dopis a podle něj našel meč tady v tomhle sklepě. Je mi velice líto, ale když netušíte, kam exponáty zmizely, budu muset o celé věci informovat bezpečnost. Milane, Co děláš tady v tom křoví? čekám tady na tebe. Tak co? No budeš koukat, kamaráde. Ten chlap, co nás honil, je ředitel muzea. Ty blaho. No, a to není všechno. Meč ze sklepa taky zmizel a ten říďa to chce hlásit na VB. To je průšvih. No to teda je. V kůži toho zloděje bych teda nechtěl být. Já jsem ti to říkal, že do toho muzea nemáš chodit. Je to všechno tvoje vina. Kdybys to nevyžvanil, tak se nic nestalo. Hele, Petře, chtěli jsme ty věci odevzdat do muzea tak, jak si to Kroupa přál? Chtěli. My máme svědomí čistý. Že jo? Nebo ne? No co koukáš, jak vyvoraná myš? Já totiž... Neříkej mi, že jsi to vzal ty. Já jenom jsem to prozradil bráchovi. Je. Brácha taky říkal, že by to byla děsná pitomost vracet ty věci do muzea, když se můžou za velký peníze prodat. Ty sketo. Co jsi to udělal? Počkej, já přece... Jsi... Oh. Milane, nezlob se, já jsem chtěl... Urvat všechno pro sebe. Jsi zrovna takovej jako ten tvůj bratříček. Náhodou bych se s tebou bývala rozdělil, víš? Takovejch špinavých peněz bych se ani nedotkl. Nebo bych ti je nacpal do krku, aby se s nima udávil. Co vyšiluješ? Všechno jsem přece dělal kvůli tomu kajaku. Kroupa riskoval život, aby ty věci zachránil a vy jste je teď chtěli někam zašmelit. Jste hnusný, je mi z vás na nic. Milane, počkej! Tak rychle, co chceš? Já pospíchám. Já vás chci poprosit, abyste na tu bezpečnost nechodil. Ty ztracené exponáty se musí najít. No, když... kdybych vám prozradil, kde ty věci jsou, tak byste nic neoznámil, že ne? No, to bych si musel ještě rozmyslet. Milané, no tak počkej. Co chceš?
Meč i ty mince jsou už vystavený v muzeu. Měli jsme je schovaný u nás v kůlně na zahradě. Sám jsem tam toho Říďu přived. Odnes si to a slíbil, že na Vébě nic neoznámí. Ty jsi na mě ještě naštvanej. A divíš se? Nakonec přece všechno dobře dopadlo, tak co? Ani bych neřekl. Poznal jsem, že můj kamarád je podrazník. Teď už je všechno v pohodě, tak už se na to vykašli. Protože vám pohrozili SMBákem, jinak by to v pohodě nebylo. Do smrti dobrý, jo? A budeme si povídat už o něčem jiným. Hele, co mám? 400. Když je dáme dohromady s těma našima penězma za sběr, máme na kajak. Dobrý, ne? Kde jsi je vzal? Půjčil jsem si je od bráchy. Jo? A ví o tom? No 400 pro ní nejsou žádný peníze. Ani nepozná, že mu chybějí. No jasně. Zítra obere pár lidí na melounech a má je zpátky. Když se to tak vezme, tak mu vlastně ani nepatří, když okrádá lidi na váze, že jo? Jo. A tobě? Tobě patřej? Já jsem si jenom půjčil. Hele, my tady žvaníme a ve sportovních potřebách zatím zavřou. Tak ať. Já už s tebou na žádnou loď nechci. Jsi normální? Peníze máme pohromadě. A ten kaják si můžeme jít koupit. To je přece ze všeho nejdůležitější. Jo, možná pro tebe. Ale ne pro mě. Zadarmo ti nikdo nic nedá. Musíš mít peníze. Kdy už to konečně pochopíš? Doufám, že takovou pitomost nepochopím nikdy.